Svobodní nechtějí, aby občané byli zatěžováni daněmi zbytečně. Proto chceme zrušit ty daně, které se prostě nevyplatí vybírat. Chceme zrušit daň dědickou, daň darovací, daň z převodu nemovitosti a energetické daně. Daň z uhlí, z elektřiny, z plynu. Na 200 finančních úřadech po celé republice sedí úředníci, kteří se zabývají těmito daněmi a kolikrát se vybere méně, než kolik tito úředníci stojí.